Ahoj, děti! Na straně nadepsané 10, plná hvězdička, pokračujeme dalším cvičením, které je o nakupování. Tak, abyste to mohli vyřešit samostatně, pojďme se podívat sem a připomeneme si, co byste měli znát. Přečíst zadání, utvořit otázku, sestavit příklad a odpovědět na tu otázku. Tak si to jdeme vyzkoušet. David má 10 korun a kupuje si oteplováky nebo kombinézu, jak to nazvete. Tak kolik Davidovi zůstane potom nákupu peněz? Je naše otázka. Má 10 korun. Šup jsem z 10 korunů. Kupuje si bude mu v peněžence ubývat část peněz, takže minus a ty, ta kombinéza stojí, podívám se do obchodu, 9 korun 10 minus 9 rovná se, jasný, 1. Davidovi po nákupu zůstala 1 koruna. Co dál? Táta má 10 korun a kupuje si svetr. Kolik tátovi zůstalo peněz? Má 10 kupuje si znamená minus svetr za 6 korun rovná se 4. Tátovi zůstaly 4 koruny. Tak to by stačilo na připomenutí. Rozumíte? Tak se do toho puste a za chvíli si ukážeme ještě řešení. Nebojte. Jsem velice rád, že nikdy nezapomínáte na čtení zadání. Přečti, utvoř otázky a odpovědi, počítej a napiš. Totiž, když někdo něco zapomene, vždy to tady má v tom zadání. Tak se podíváme na to řešení. Trošku maličké, pokusím se ho roztáhnout. Tak. Takže jste přečetli, utvořili otázky a teďka jste také znázorňovali. Čili tady Milada za šálu utratila korunu, takže jste tady v té penížence škrtli jednu korunu a tady je Ježíš Maria. Jeden, dva, tři, čtyři možná řešení. Tady tři možná řešení. U Davida z těch devíti korun, které tady za te, ty oteplováky nebo za, ty, za tu kombinézu, tak tady devět korun a tady vlastně byla dvě řešení. Buď škrtnete tuhle tu korunu, protože tady to je 8 z těch dvou korun, anebo tuhle No a tady těch řešení mohlo být víc, kterou korunu zrovna vynecháte. Tak a tady, když táta kupoval ten svetr, takže 6 korun, no a tady 1, 2, to jsou 4, no a to těch kombinací dvou korun mohlo být víc. No a tady, tady, je vlastně jedna, jedna možnost. Takhle je to 5, ale tady je další pětí koruna, takže šest se dalo složit jenom pět a jedna koruna. Bezvadný. Takže fajn, máme vypočítáno a já si myslím, že už byste také mohli jít opravdu do obchodu a něco si koupit.